mání Charku a málem tady sežere mezi tím, co Savior. Savior flash zmáčkrul, ale opačným směrem. Snažil se zabít Davio, teď tady jde i Extelk, mezi tím Chorka zabíjí Robocopa, co se děje, pane bože. Extelk je v problémech, ale má poplé účko, nikdy nemá jak tohle to přežít. No, ale nejsou tam cooldowny, dobře chytá Davio, tady jsou stopwatche, najednou přichází to CC. Extelkovi končí účko, noc sebral triple kill na rotaci kvéček. Mezi tím Camillus přesuje Charku, ten mu hodí raketu do hlavy. A tady je věžička, malá věžička, malá věžička. Extelk ale přežil. Charka! Tým Inside Games, protože Esuba z tohohle začíná Barona Ashera. Je tady teleport od Dreedyho. A Dreedy jde pro svou Shock Blast Acceleration Gate pro to, aby to vyzvonilo. Davy okamžitě chytá jednoho z hráčů. To by měl být mrtvý support. Najednou je to na Subfornovi. Společně s Dreedym tě bojují na je proti Extelkovi. Tomu poplo jeho účko. Je tam ten trade. Davy padl k zemi. Tady je ten Dark Binding, který ale letěl vedle. Savior jde pro svůj. Tady ten damage. Baron padá k zemi. Dreedy stojí na hoře. Oba dva hráči týmu Esuba jsou vyzvoněný. Tohle bylo vedle, tady je heal, tady je Javelin Toss a najednou Roboko. Asi GG hádám, asi GG. To je trošku smutný závěr téhle té hry, ale je to, jak jsem říkal. Esuba jde pro finish s Baron Buffem, teď jenom párkrát dají autoataky do Nexusu. Nějaký poslední flashe tady máme a první hra téhle té série u konce získávají tým Esuba. Stojí ho proč a životu a potion, by the way. S tím, co Random využívá level 6, tady je, ale Davy přichází ten all-in s Ignitem, ale Random by měl zůstat v bezpečí. O konce se to snaží pobehrát, on na něj hodil Ignite! Ale jde se fightit a tady je Windwall. Najednou je v problémech Random, který se snaží odskočit pryč. Má ten shroud, získává kill, získává double kill. 7-1, po vzoru jeho parťáka. Stejně jako Extelk, i Random rozdává pořádnou parádu ze svou Akali a přežívá situace, ze kterých by se jen tak jiný midlaner nedostal. 14-5 na kille, tohle bude powerplay. Camillus jenom zouní za rohem, kdyby náhodou... Já se omlouvám, že nám asi chybí dostatek zápalu vzhledem k tomu, že jde o finálové utkání, ale tahle hra až na dvě menší chyby ze strany Esuby. Prostě byl přejezd. A jde ještě Kikando, nějaký ten kill. Camillus si ho vezme pro sebe. Ano, tohle je grand finále Národní ligy. I když ten druhý zápas tak úplně nevypadá, protože to vypadá, jako by Esuba probudila v sobě tu opravdovou sílu a vrátila se. Prostě zmlátil super. Cool guys. Zapálil ho Ignitem. Cool guys doesn't look at explosions. Co reagujeme, top lane? A i bottom lane. And there we go. To je krása. A další hook. A další kill. Inside Game se snaží to stejné udělat na bot lane. No a že se jim to daří. Teď se ale vrací zpátky na top lane, bránit Dreedyho. A tady je Glacial Fisher od Camilliuse, která šla trošku vedle. Pohodinda, dobrý flash od Charkin, dostává Ignite, měl by na něj dotíkat, aspoň dávat basic a taky s minimem životu se snažil utéct, ale zbytek týmu byl stejně vyklírován. Tři hráči z Inside Game jsou mrtví. Gold lead 9000. A Camillius už jde tím svým štítem finishnout zápas úplně sám s tím, co Savior. Tady zvládne ještě urvat nějaký ten kill. Shutdown, trade, no a to už. To už je jenom zoufalý pokus týmu Inside Games nějakým způsobem zabránit tomu, co tady Esuba dělá. To je ničení Nexusu a to je sbírání dalšího titulu a kdo z nás je vlastně překvapen, že znovu jsou to hráči v modrých dresech, ale nejsou to Inside Games, kteří vítězí a jsou... Don't say you're on the road.